Ano, já jsem nad tím dočekal. Pokud budete vozit nálepku Komety na voze, tak máte šanci vyhrát na utkání Komety 2 stupenky VIP. Máte nálepku Komety, se vyhráli 2 stupenky. Takže já vám gratuluji dvou VIP stupenkám na utkání Komety. Jo, děkuji. Takže díky tomu, že vozím nálepky na autě Komety, tak jsem vyhrál 2 VIP stupenky.